Čiž. Dámy a pánové, jsme tady další den, zase někde venku, hezky pěkně, ale ovšem už je celkem jako mrtě zima, jak můžete vidět, mi tady modrá ruka. Jsem si nevzal prostě rukavice, vždycky mám jenom ty nejdůležitější věci, takže v podstatě vítejte u dalšího vlogu. Máme tady Surona a jedeme na okruh se projít, protože tam je dneska volná akce, takže to chci využít, jo, než nastane úplná zima. Aha. Jo, celou dobu jedu za tvrdým báglem, to si mám za s čím chlubit. Tak, štuj, nehybej se. Říkám ti, nehybej se. Tak, máme tady nějaké krásné prostředí, kdybychom mohli udělat pár třeba fotek. Tak máme natočeno, pokračujeme v jízdě. Bych potom něco našel, okej. Okay. Ejo, fotoček. Leave it a week, I'm in a lease. We both been missing, ain't seen them in weeks. Bends in my teeth, keep my receipts. It kinda be busy, I'm playing for keeps. Don't fuck with Nida, they too much drama, huh? My girl look like nine, a bank account, I'm at the commas, huh? Bitch, you got Nida. Tak na tomto se blbne v terénu úplně mega dobře. Tyfa! Do prdele, já jsem to pěkně zasral. Yes. Tak, frčíme dál. Ježišmarja, ne, fizlové, ne, ty vole. Nazdar. Aspoň se nepotkal na cestě. Měl bych teďka zdrhnout dolů. Schválně, popovedem si tady nahoru. A počkáme, jestli se otočí nebo ne. Já se vsadím, že to otočí a pojedu dolů. A budou mít do mě zájem. A few minutes later. Teďka kdyby se vraceli. Ale jim ujedu, vole. Ty vole, tam jsou další fizlové, to mě poser. Tady jsou další, kámo. Tu, nazdar, vole. Ale asi očividně nemají zájem. Což je fajn, to je dobře. Tak jsem šel tady přes hotel Grid, přes vrátnici. A já na paní, že... No, já tady mám také... Taky kolo, ne? A že bych s ní chtěl jako na okruhu udělat tomu pár fotek, ale jako žádné blbnutí a takové, ne? Ona že no, to je čistě jako chůze a běh, ne, ty vole? A já že no, tak kdybych to tady kdybych to tady tlačil, tak by to šlo, ne? No, tak jo, tak se to tady přitlačte, no. To víš, že jo, vole. Tak to tady chvilku budu tlačit. A pak si tady někde kousek popojedu. A rozhodně to tady nebudu tlačit celou dobu. Tak jsem tady zas, tyjo. 4 stupně, ty krávo. Ty vole, musím se zapnout. Ty vole, už to přestává být prdel. 4 stupně, kámo. To už není úplná sranda. Takže cesta domů bude taky velice... Ale velice zajímavá. Sorry, paní z recepce. Ale nasedl jsem na to. Už je pořádná zimera. Tak rychle táhneme foťák, rychle něco blisknem a pak jdu do prdele. Musím si týka snudat helmu a helku se zahřát, takže jo. Ty vole, zase nevím, co z toho videa bude. Pokud to něco bude. Podmínky začínají velice, ale velice zhoršovat. Tak jo, ozvu se vám za chvilku. Tak jsem se tady na chvilku schoval na hotelu Grid. Děkuji recepční, byla fajn. Nechala mě se tam sednout a ohřát se. Miluju toto místo. Určitě se tady ještě někdy vrátím. Musím si koupit rukavice někde, jinak ty vole budu tady mrznout. 2 hours later. Jsem si byl koupit tady v jednom nákupním centru jenom rukavice, ne? A tak jsem si je vzal prostě. Jsem je bral k pokladní a to pokladní. To bude všechno? A já. Ano, kartu. A ona že. Ona tak na mě, že no tak to jste to teda moc nerozjel. A já, že co? Bude viděla, že mám asi prostě helmu jako v ruce, ne? Nebo já nevím, co to bylo, ale ty vole, dobrý, no. Takže mám rukavky a nádherný kompliment od paní prodavačky. Dámy a pánové, jestli jsem tady toto video opravdu sestříhal a pousnul, pokud z toho něco vůbec vyšlo,
Tak vám děkuji za sledování, jako vždycky. Doufám, že jste si ho užili. Podívejte se do popisku videa, mám tam svůj Instagram, kde teďka budu dávat nové fotky. Mám tam i druhý Instagram, který mám striktně na focení a samozřejmě jinak tam mám hlavní svůj Life of a Base Rider. Taky tam mám odkaz na můj merch, na moje mikiny a trička, které teďka neustále vozím. A hlavně, jako vždycky, kola dolů a u dalšího videa. Nazdar!